Víš co, ne? Dát. No. Již. To Jo, už se pustil. No, pustil se, ale můj Minecraft se nepustil. Aj, hej, co jsi to tam tady dal za mapu? Parkour. Tak jo. Okay. Hoj, Počkej, nehraju ze mě. hoj. Jdu si to prozkoušet přidat, ať. Kolik já mít FPS? Hoj. A tak to bez sprint. Au. Hej, tady jsou dvířka. Hoj. Tam nemůžu jít. Hoj. Aha. Hej. Ako mám spustiť Minecraft, ale mi nejde spustiť. Čo to je? Jak to, že ti nejde spustit? Nevím. Au. To se nedá. Dal si nás do OPčka. Teba nevím. Hele, asi hej. A jaký inteligent dělal tady tu mapu? Nevím. Že se tam nedá doskákat. Bože. Keď je to také ťažké pre teba. Proč mi dá... Hej, proč nejdou rozflákat tady ty dveře? Počkej, ty si děláš srandu, že tady je nějaká deska. Ukaž, jak to vypadá. Pěkný. Tak se zkus zatím připojit, já jdu prohledat celý svět. Nenačetlý články, tyjo, to nenávidím. Disconnect, reconnect. Dobrý, už to je načetlý. Ne. Ty jsi vypnul. Zlobivý. Počkej. Tak rychle.